Takže teď bychom se podívali na model mezičasové volby a co se stane s optimem v tomto modelu, když se změní důchod. To znamená, my si vlastně nakreslíme graf stejný, jako jsme měli předtím, kde jsme vlastně měli jakoby v tom grafu to optimum a potom se ukážeme, když se mění důchod, tak co se tam jakoby stane. Takže tady si v podstatě jak na té ose naneseme současnou spotřebu, jo, nebo taky přítomnou spotřebu, to můžeme nazývat, jo, to už je jedno, takže současná spotřeba a tady budeme mít budoucí spotřebu, jo. Tak, a teď my jsme tam v podstatě měli, že jo, nějaké to mezičasové rozpočtové omezení, ale tam jsme v podstatě měli nějaký výchozí bod, bod A, jo. Tak, a potom jsme jakoby tam ještě řešili to, že tam byly jakoby nějaké ty indiferenční křivky, že jo, a ta nejvyšší indiferenční křivka, ta se dotýkala, nebo představovala užitek Q1 a dotýkala se té linie, respektive toho mezičasového rozpočtového omezení v tomhle bodě a optimum teda bylo v bodě B. Jo? Já se nebudu takhle kreslit ty čáry, jo, aby jsme tam to neměli moc. V tom bodě B, jestli si vzpomínáte, tak tady jsme měli vlastně nějakých těch 160, ne? A tady bylo nějakých těch 144, jestli se dobře pamatuju. Tak, v tomhle bodě A, ale tady si ty čísla napíšeme, to byl ten výchozí bod. Jestli si vzpomínáte, to byl ten bod, kdy vlastně ten člověk vydělával 200 korun v současnosti, to má, jo, a taky když 200 korun vydělal, tak 200 korun taky spotřeboval v současnosti, to znamená ta současná spotřeba byla 200 korun a v budoucnu vlastně získal 100 korun a to jakoby utratil, jo, nebo spotřeboval v budoucnu, to znamená budoucí spotřeba byla 100 korun, jo. Tak, teď ale o to, co se stane vlastně, když se jakoby změní důchod, jo. Jinak řečeno, když tyhle ty částky se nějakým způsobem změní. Jde jakoby o to, že teda máme jakoby tedy výchozí situaci. Jo, výchozí situace, to znamená, ta současná spotřeba je na úrovni 200, nebo respektive ten současný důchod, jo. A ta budoucí spotřeba, ten budoucí důchod, on vlastně dostává 100. Tak. A teď v podstatě budeme jakoby předpokládat, že tady máme nějakou situaci po změně. To znamená, že se prostě změní jakoby důchod. Jo? To znamená, člověk už nebude dostávat 200 korun, jo, ale řekněme 300 korun. A v budoucnu nebude od státu, jak jsme si říkali, dostávat nějaký ten důchod, jo, v tom důchodovém věku 100 korun, ale řekněme 150 korun. Tak. A teď je otázka, co se jakoby stane. No tak teď už vlastně ten bod A asi nebude výchozí bod, že jo? Protože tady máme 200 a 100. To je ta výchozí situace. Všimněte si, že tím výchozím bodem, tím bodem A prochází to mezičasové rozpočtové omezení. No tak teď si nakreslíme tu novou situaci, takže ten výchozí bod teď bude 300 korun. Máme ho třeba sem. 300 korun a 150 korun. Tak. Tady se nám to někde protne. A to bude ten nový bod A, označím ho jako A s čárkou. No a co se jakoby teda konkrétně stalo? No stalo se, že tím původním bodem A procházela, jo, ten původní bod A, to byla ta výchozí situace před tou změnou a tím bodem A, tím výchozím bodem procházelo vlastně to mezičasové rozpočtové omezení. No a teď máme nový bod A, což je po změně, protože se zvýšily ty důchody. No tak tím novým bodem A, tím novým výchozím bodem bude asi taky procházet nějaká linie toho mezičasového omezení, ne? No, takže nám jenom zbývá vlastně takhle nakreslit tu linii. Tak. No a vidíme, jakoby, co se teda stalo. No ta linie se prostě posunula tímhle směrem takhle celá nahoru. Jo? Ale on je takový logický, protože ten výchozí bod se teď změnil. No a když tím výchozím bodem předtím vlastně procházelo to mezičasové rozpočtové omezení, tak tím novým výchozím bodem po té změně taky bude procházet, jo? Mezičasový rozpočtový omezení, ale jenom nějaký vyšší, nějaký nový. Jo? Tak. No a teď v podstatě je jakoby pochopitelně otázka, kde třeba člověk jakoby bude mít vlastně to svoje optimum, že jo? Jakoby teďkon, jo? Když se vlastně změnil tenhle ten důchod. Nebo ještě takhle, než se dostaneme k tomu optimu, kde vlastně tady na té ose bude, tak možná by taky byla otázka, co se stane, když se jakoby změní pouze jedna z těch částek. Vidíme, že tady se změnily obě.
Co by se stalo, kdyby se jakoby změnila pouze 1? To znamená výchozí situace zase 200 korun, no, to je ta současnost, v tom budoucnu by dostal 100 korun. Co by se ale stalo, kdyby vlastně ten člověk po té změně dostal v současnosti 300 korun, ale v budoucnu by mu to zůstalo stejný, pořád 100 korun. Co by se stalo? No, ono by se stalo to, že by se to vlastně posunulo taky takhle vejš. Jo? Protože my si to jakoby zase, jenom teda v rychlosti si to nachreslíme, takže současná spotřeba, budoucí spotřeba, tady nějaké to rozpočtové omezení, že jo, respektive to mezičasové rozpočtové omezení, tady teda výchozí situace, 200 v současnosti, 100 v budoucnosti a tady je vlastně ten bod A, jo. No a teď vlastně zakreslíme ten bod. Co to znamená? No, že v současnosti dostává 300 a v budoucnu pořád 100. Má to bude tadyhle, ne? Jo, v současnosti je 300, v budoucnosti 100, takže tohle je nový bod A s čárkou. No a tím novým bodem zase prochází ta linie toho rozpočtového omezení. Jo, rovná čára by to měla být, jo? Jo, takhle, čára. Jo, takže vidíme, že i když se změní pouze jedna z těch věcí, jak se posuneme tím směrem. A naopak, kdyby to bylo vlastně tak, že by se jakoby změnila ta druhá věc, to znamená, co by se stalo prostě, kdyby v současnosti bylo teda 200, v budoucnosti 100 a po změně by to bylo v současnosti pořád 200, ale v budoucnosti třeba 150, no tak zase je to prakticky úplně ten samý princip. Jo, takže současná spotřeba, budoucí spotřeba, jo, zase to mezičasové rozpočtové omezení, to znamená tady zase máme to naše Ačko, to znamená zase výchozí situace 200 a 100, 200, 100, no a teď nová situace je pořád 200 v současnosti, ale v budoucnosti 100 pade. To má ten bod A, je teď A s čárkou, je teď vlastně ten nový výchozí bod po té změně, je teď tady. A tím zase prochází, teda jak jsme si říkali, ta linie, nebo respektive to mezičasové rozpočtové omezení. Jo? Tak. Jo, takže vidíme, že prostě v každém případě, jakmile se změní jenom jedna z těch částek, což máme tady se měnila jenom ta budoucí částka, tak se posouváme nahoru. Když se mění jo, ta druhá částka, to znamená pouze ta současná, ta budoucí je stejná, tak se taky posouváme nahoru. Jak řečeno, když se mění pouze jedna z těch částek, tak to mezičasové rozpočtové omezení se takhle šoupe nahoru. A když se mění obě dvě ty částky najednou, tak je to úplně to samé, taky nahoru. Jo, prostě jakmile se změní buď v obě částky, nebo jenom jedna z nich, tak se to šoupe takhle nahoru. Jo? A teď je pochopitelná otázka, kde jakoby, v jaké situaci ten člověk jakoby teďkom bude. Jo? To znamená, pochopitelně, když se mu zvýší důchod, tak ta situace se může změnit. Jo? Všimněte si, že tadyhle vlastně, když jsme měli ten výchozí bod A, tak člověk v tomto bodě jakoby dával nějaký peníze do banky, že ho spotřebával míň. Jo? No a tím pádem jo, taky dostával, jo, v budoucnu. To znamená, jak my jsme tam měli, to znamená těch 160, to znamená 40 korun dal do banky, to znamená spotřebovával nebo vydělával v tomhletom té současné době 200 korun, 60 korun spotřeboval, to znamená 40 korun mu zbylo, ty dal do banky a v budoucnosti dostal 40 korun zpátky plus ještě 44, teda plus ještě 4 koruny jako úroky, takže dostal celkem 144 korun. Jo, takže 40 se vzdal a 44 korun navíc dostal. Jo? No a teď v podstatě to znamená, jakoby on vlastně dával ty peníze do banky, takže byl takzvaný věřitel. No a teď jakoby ta nová, jo, ta křivka v podstatě může být, jo, klidně, jo, řekněme, tady třeba. Jo, pochopně nemusí být zase tady, jo, můžete si nějaké někam jinam. Jo, třeba sem, nebo, jo, třeba, jo, klidně sem. Jo. Tak, jo, nebo někam jinam, to už je jedno, jo. Tak, no a tady by v podstatě vyšlo, že mu ještě další peníze dá do banky, jo, ještě víc peněz dá do banky, protože spotřebuje ještě méně v té současnosti, to znamená i tyhle ty peníze dá do banky, jo, a dostane za to
Jo? Dostane se vlastně tady odsaď toho bodu X sem. Jo? Máte ty peníze dát do banky, tolikle jakoby potom v budoucnu dostane. Jo? Takže tohle by bylo vlastně jakoby nový optimum B s čárkou. Jo? Tohle bylo původní optimum a tohle byl původní výchozí bod, tohle je nový výchozí bod a nové optimum. Jo? Zase to optimum si můžete dát jakoby kamkoliv vlastně. Jo? To není problém. Tak. Jo, nezapomínejme, že v tom bodě B, teda B s čárkou, v tom novém optimu jsme zase věřitelé, protože jsme tady na té straně. Kdyby to šlo zase tímhletím, tohletou, jo, tímhletím bodem, tak bychom vlastně nebyli ani věřitelé, ani dlužníci, a kdyby to šlo nebo kdyby se to dotýkalo nějakého bodu tady, jo, třeba takhle, tak tady bychom byli dlužníci. Jo. Kdyby se to teda dotýkalo tady toho bodu, tak nejsme ani dlužníci, ani věřitelé, a když jsme tady, jo, v nějakém bodě tady na té straně od toho Ačka, tak jsme věřitelé. Jo, protože se to dotýká tady na té straně. Přidáváme ještě peníze do banky, takže jsme takzvaní věřitelé. Jo, takže člověk ještě dá peníze, další peníze do banky a dostane ty peníze zpátky potom v budoucnu, ještě zvýšený o úrok. Jo. Pro nás jenom bylo důležité, když se změní důchod, tak prostě ta čára se posouvá takhle nahoru. Ať už se změní obě dvě částky, nebo jenom jedna z nich. Jo? Takže to byla změna důchodu a jaký to má dopad vlastně na to optimum. Ten hlavní dopad je tak, že se vlastně posouvá to mezičasové rozpočtové omezení, to znamená ta čára. Jo? A pak si tam zase někam hodíte to optimum, jo? To už je jedno kam. Jo? Takže to byla změna důchodu a model mezičasové volby.